Miloš Hubáček, Titanic, část 6. Nesmírné nebezpečí pro rychle plující parníky, odkázané jen na bdělost svých lídek, představovaly uvolněné ledové hory ze sedmi osmin skryté pod hladinou. Pouze v pozdním podzimu a v zimních měsících byly severoatlantské cesty bezpečné. Po zbytek roku se ledovce objevovaly mnohedy až daleko na jihu, a cestující na luxusních parnicích z pravidla vůbec netušili, jakému riziku jsou vystavováni jen proto, aby byli na druhé straně oceánu o několik hodin dřív. A ti, kteří to měli vědět a podle toho jednat, to je velitelé a důstojníci velkých lodí, byli chváleni za rychlost, s jakou se jim podařilo cestu zvládnout. Je přitom paradoxem celé situace, a znakem velkého pokrytectví, když paroplavební společnosti vydávaly pokyny, instrukce a nařízení, nabádající kapitány jejich lodí k opatrnosti a odpovědnosti, přičemž na druhé straně tolerovali nezodpovědnost a rizika, o kterých dobře věděli, že jsou běžnou praxi. Pro každé rejdarství byla vážná nehoda nebo stroskotání ho lodi samozřejmě pohromou, která kromě materiální školy přivnesla i oslabení důvěry a zájmu cestující. Protože však k tragickým katastrofám docházelo zřídka, nároky na dodržování bezpečnostních opatření polevovaly. Na počátku své existence společnost White Star Line vyhlásila za hlavní zásady své činnosti Maximální zajištění bezpečnosti a pohodlí cestující. Už v roce 1871, v souvislosti s panenskou plavbou prvního oceániku, rejdařství, předalo jeho kapitánu Digbymu Marajovi dopis, ve kterém tyto principy jasně vyjádřilo. Když jsme svěřili Parník oceánik vaší odpovědnosti, sdělili jsme vám ústně, a co nejdůrazněji, že předpokládáme za životně důležitou nejvyšší obezřetnost při navigování vaší lodi. Nyní to potvrzujeme písemně a prosíme vás, abyste pamatoval, že bezpečnost vašich cestujících a posádky je pro nás závažnější a přednější než cokoliv jiného vyzýváme vás, abyste měl na paměti, že při vaší žádoucí snaze o dosažení dobrého výsledku cesty je třeba se vystříhat všech myšlenek na soutěžení s ostatními plavidly a soustředit veškerou pozornost na opatrný, prozíravý a ostražitý způsob navigace. I ztráta času nebo jinou dočasnou potíž akceptujte raději, než sebe menší riziko, kterému je možno se vyhnout. Jsme si vědomi, že na amerických linkách, kde jsou propagovány rychlé plavby, budete přirozené pocitovat přání, aby vaše loď v soutěži s jinými úspěšně obstála. Proto považujeme za svoji povinnost vám co nejdůrazněji sdělit, že za žádných okolností neschvalujeme systém navigace který by mohl přinést sebe menší riziko nebo nebezpečí. Tyto zásady, tak kategoricky vyjádřené v dopise kapitánu Marejovi, byly později zakotveny v pravidlech pro bezpečnou a náležitou navigaci parníku společnosti v pasáži nazvané Odpovědnost veditelů. Psalo se tam. Velitelé musí jednoznačně vědět, že vydání následujících pokynů je v žádném případě nezbavuje plné odpovědnosti za bezpečnou a kvalifikovanou navigaci jejich plavidel. A jsou také povinni mít na paměti, i když se od nich očekává, že vyvinou veškeré úsilí v zájmu zabezpečení rychlé plavby, že nesmějí postoupit žádné riziko, které by mohlo vyústit v nehodu jejich lodi. <kly> je třeba doufat, že budou vždy mít na mysli, že bezpečnost životů a majetku svěřovaných jejich péči je zásadním principem, kterým se budou při navigaci jejich lodí řídit a žádný předpokládaný rychlostní zisk nebo úspora času při plavbě nesmějí být vykupovány rizikem nehody. Společnost si přeje, aby si její lodi získali a udrželi pověst bezpečných plavidel, a při jejich plavbách se snaží jen o takovou rychlost, která je v souladu s bezpečnou a opatrnou navigací. Formálně se společnost White Star Line těchto rozumných a chválihodných zásad vztahujících se i na plavbu oblastmi, kde hrozilo nebezpečí setkání s ledem, držela po celých 40 let. Platili i v roce 1912. Při vyšetřování zavedené v Londýně po potopení Titaniku uvedl Bruce Ismay, že rejdařství nedává kapitánům svých lodí před započetím plavby žádné speciální příkazy. Nicméně se rozumí, že budou dodrženy trasy, na kterých se dohodly velké paroplavební společnosti. A které odpovídají konkrétní roční době. Jestliže některý kapitán pokládá během plavby zapotřebné potřebné odchýlit se od své trasy, musí tuto změněnu po skončení plavby hlásit a vysvětlit. Jestliže k ní došlo v zájmu bezpečnosti a ne pouze proto, aby si zkrátil cestu, byl tento krok vždy společností schválen. Společnost vydala směrnici nazvanou obecné lodní předpisy a jednotné pokyny. Nejsou v ní sice speciální instrukce týkající se nebezpečí ledu, ale obsahuje všeobecně platnou zásadu, že bezpečnosti životů, cestujících a lodi musí mít brána v úvahu v první řadě. Kromě těchto pokynů zahrnutých v obecných lodních předpisech Každý kapitán, kterému bylo poprvé svěřeno samostatné velení lodi, obdržel od společnosti zvláštní dopis. Jehož obsah byl v podstatě identický s textem dopisu, který byl v roce 1871 předán kapitánu Oceániku Marajovi. Tolik vysvětlení generálního ředitele rejdařství. Při stejném vyšetřování řekl H. A. Sanderson, jeden ze tří ředitelů White Star Line. Při předávání těchto dopisů jsme jim, nově instalovaným kapitánům, nikdy neopomněli připomenout, že si nepřejeme, aby je brali jako formální záležitost, že je žádáme, aby si je přečetli a písemně nám potvrdili, že s tím, co je v nich uvedeno, se budou řídit. Varování před nebezpečím hrozícím transatlantským parníkům plujícím severními trasami a výzvu k nezbytné opatrnosti obsluhovateli a publikace sestavené hydrografickým úřadem britské admirality a nazvané plavební pokyny. Jedna z těchto příruček, pojednávající o plavbě v blízkosti východního pobřeží Spojených států, ve druhém vydání z roku 1909 uváděla. Jedno z hlavních nebezpečí ohrožujících plavidla operující na atlantských linkách spočívá v možnosti střetu s masami ledu, a to jak ve formě plovoucích ledovců, tak rozsáhlých polí kompaktního ledu uvolněných na konci zimy v arktických oblastech a unášených labradorským proudem dolů napříč lodním trasám. K setkání s ledem může nejpravděpodobněji dojít mezi dubnem a srpnem, včetně obou těchto měsíců, i když severně od 43. stupně severní šířky byly ledovce spatřeny v různých obdobích, ale po srpnu se tak daleko na jihu objevují zřídka. Námořní mapa tras s Severním Atlantikem číslo 2058 označuje hranice, ve kterých se mohou objevit ledová pole a ledovce a kde je tedy třeba na ně dávat pozor po celou dobu a obzvláště během jarního a letního období. Z této mapy je patrné, že zatímco jižní a východní hranice ledových polí se nacházejí zhruba na 42. stupni severní šířky, a 45. stupni západní délky, k setkání s ledovci může dojít ještě ve větší vzdálenosti od Nového Faundlandu. V dubnu, v květnu a v červnu byly spatřeny v jižním směru až na 39. stupni severní šířky a ve východním směru až na 38. stupni 30 minutách. Západní délky. Ve skutečnosti není možné v rámci uváděných hranic poskytnout žádnou jednoznačnou informaci, kde lze let očekávat a kde ne. A také nemůže být stanoveno <kly> žádné pravidlo zajišťující bezpečnou navigaci. Pohyb ledu a jeho množství se v různých ročních obdobích podstatně liší. Všechno tedy závisí na pozornosti. Opatrnosti a zkušenosti, s jakou je loď při průjezdu těmto, těmito ledově, ledem zamořenými a nebezpečnými oblastmi Atlantického oceánu navigována. Obdobná varování obsahovaly i další publikace, vydané Hydrografickým úřadem a týkající se plavby v blízkosti Fundajské zátoky a Nového Skocka. Všechny tyto knihy spolu s ostatními potřebnými mapami a pokyny měl kapitán Titaniku k dispozici. Byly mu vydány předtím, než loď opustila Southampton. Z citovaných pasáží je zřejmé, že je zce zcela cestný pozdější pokus vysvětlit katastrofu Titaniku tím, že před ní nebyly v jarním období nikdy spatřeny ledové hory a ledová pole tak daleko na jihu, takže kapitán a strážní důstojníci mohli důvodně předpokládat, že jsou mimo oblast nebezpečí. Pravda je, že tak daleko na jihu, jako v dubnu 1912, nebyla ledová pole pozorována po celou řadu rok. Nezvykle teplá zima. Způsobila, že na pobřeží Gronska se odlomilo velké množství ledových hor, které labradorský proud unášel na jich k velkým mělčinám, rozprostírajícím se jižně od Nového Foundlandu. Více než 12 hodin před tragédií Titaniku dorazil do New Yorku Kunardův parník Karmánia, plující stejnou trasou jako Titanic, a jeho kapitán ohlásil, že v oblasti Velkých Mělčin musel proplouvat rozsáhlým ledovým polem. Americký plachetní parník Niagara, který zakotil v New Yorku krátce předtím, dokonce narazil na ledovou horu a do přístavu doplů s dvěma dírami ve dně. Nutno říct si, že nebezpečí přestavované ledovými poly a ledovými horami bylo na začátku roku 1912, stejně jako v předchozích letech, silně podceněno. Především k tomu přispěla skutečnost, že i řada vážných kolizí s ledem, ke kterým v posledních 20 až 30 letech došlo, skončila relativně dobře. Lodi přežili. V roce 1879 narazil v severním Atlantiku na led britský perník Arizona, držitel modré stuhy. V roce 1899 další britský parník Concordia. V roce 1907 německý Kronprinz Wilhelm. A v roce 1911 Kunardova loď Columbia. Ve všech případech došlo k čelnímu nárazu, kdy přídě sice byly zle zdemolovány, ale podpalubní vodotěsné přepážky vydržely a lodi byly schopné plavby. Po dlouhou dobu tedy nedošlo k tomu, aby se následkem srážky s ledovcem potopila loď. Logickým následkem byl falešný pocit bezpečí. Stávalo se sice, že lodi zmizely bez stopy a nezachránil se nikdo z posádky ani z cestujících, aby mohl vypovědět, co bylo příčinou jejich zániku. Do vynálezu bezrátové telegrafie zůstávaly tyto katastrofy záhadou, i když panovalo vážné podezření, že v nejednom případě muselo dojít ke srážce s plujícím ledem. Jednou z těchto dlouho nevyjasněných katastrof byla i zmíněná tragédie parníku Pacific amerického rejdařství Collins Line, který zmizel v severním Atlantiku v roce 1856. Asi by se svět nikdy nedozvěděl, co se s nešťastnou lodí stalo, kdyby po dlouhé době moře nevyplavilo na západní pobřeží Hebrid, Láhev se zprávou. Na palubě Pacifiku z Liverpoolu do New Yorku. Loď se potápí. Zmatek na palubě. Na všech stranách kolem nás let. Vím, že se nemohu zachránit. Píši o příčině našeho zániku, aby přátelé nežili v nejistotě. Nález se prosím o zveřejnění. V.M. Graham. Podepsán. <coughs> Let objevující se po většinu roku na frekventovaných transatlantských linkách, který představoval pro poštovní parníky smrtelnou hrozbu. Obvykle však byla přehlížena bez ohledu na to, že se na palubách plavily tisíce lidí. Čím vedla trasa severněji, tím větší bylo riziko, kterého kapitáni nedbali. Nedbali ani dohody, kterou učinili zástupci rejdařských společností na schůzce, uspořádané za předsednictví J. Bruce Ismae v Londýně 15. listopadu 1898, kdy byly stanoveny trasy pro různá období roku. Tak, aby pokud možno, vedli jižně od oblastí největšího výskytu ledovců a ledových polí, aby trasu zkrátili, posunovali ji velitelé lodí dál na sever, a to i v ne, nebezpečném jarním a letním období, kdy měli plout tzv. jižní trasou. Změna kurzu, ke které mělo dojít v bodu obratu, byla často vědomě opomíjena, List New York Times uvedl případ jedné z osobních lodí, která se v zájmu zkrácení cesty natolik přiblížila na k Novoforu pobřeží, že cestující mohli z její paluby jasně rozpoznat ostrovany, přicházející se na plážích, procházející se na plážích Missou Race. Bylo jen otázkou času, kdy při těchto praktikách dojde k velikému. I čtvrtý den plavby, sobotu 13. dubna, vládla na polubě Titaniku naprostá pohoda. Počasí bylo skvělé, komfort a luxus takový, jak bylo slibováno. Dny ubíhaly příliš rychle. Měla jsem pocit, že nechci, aby to někdy skončilo, vzpomínala o mnoho roku později René Harrisová, manželka ňorského divadelního producenta. Bylo jasné, příjemné počasí, loď připomínala palác, jídlo bylo výborné. A protože mi bylo sedmnáct, není třeba dodávat, že mě na lodi zajímalo všechno, prohlásil Jack Tyer, syn pensylvánského železničního krále. Titanic byl tak luxusní, stabilní a obrovský a takový div techniky, že člověk nemohl ani věřit, že je na lodi. Řekla další z cestujících první třídy, paní Douglasová. Především pro 326 cestujících první třídy zajistila společnost White Star Line veškeré myslitelné pohodlí a splnění i těch nejnáročnějších požadavků. Večírky, tanec, bridžové sedánky, koncerty a občerstvení podávané v kteroukoliv dobu to vše vyplňovalo čas privilegovaných péče o ně neznala hranic. Například zkušenosti ukázaly, že ne všem zíčkaným boháčům, cestujícím na velkým, na velkým osobným parnících, vyhovovala účast na obědech či večeřích podávaných v jídelně v určitou dobu. Bylo proto třeba se postarat, aby mohli zasednout k vybraným pokrmům, kdykoliv se jim zamanulo, a navíc jim poskytnout možnost soukromých obědů nebo večeří, dávaných pro úzký okruh přátel. Tuto službu nemohla obstarávat ani nádherně zařízená jídelna první třídy. Mimo jiné by to představovalo přílišnou zátěž pro kuchaře a stevardy a úroveň obsluhy by utrpěla. Rejdařství proto na Titaniku zřídilo francouzský restaurant o jeho šchod se starala početná skupina francouzských čísníků a kuchařů a pařížský métr do hotel. Další výmežeností byly lodní noviny. Jejich existenci umožnil epochální vynález bezdrátové telegrafie. Poprvé se pod názvem Transatlantic Times objevily na podzim roku 1899 na americkém parníku St. Paul, při jeho plavbě z New Yorku do Southamptonu. Zřízení silných vysílacích stanic na Mysu Code a v Poldu na východoamerickém pobřeží zajišťovalo pravidelný přísun nejčerstvějších zpráv a lodní noviny mohly každý den informovat cestující uprostřed oceánu o všech významných událostech světové politiky, obchodu, kultury i o všech senzacích objevujících se současně na prvních stránkách listů na pevnině. Například v roce 1904 Kunard Bulletin, tištění na palubě parníku Campania, denně přinášel zprávy o průběhu rusko-japonské války. Každé ráno, když zvon na Titaniku ohlašoval, že v jídelnách se začíná podávat snídaně, přinášeli stevardi cestujícím ochotným zaplatit několik šílinků za výtisk noviny s názvem Atlantic Daily Bulletin. Měli 12 stran, většina jejich obsahu s inzeráty, články, úvahami a pojednáními ze světa vědy, literatury a umění byla připravena předem na pevnině, ještě než loď vyplula. Další část Zahrnující informace z burzy, výsledky dostihů a přehled posledních zpráv, byla tištěna v lodní tiskárně. Atlantic Daily byl ten, byl velmi oblíben a ovšem, co se na jeho stránkách objevilo, se vedly diskuze v lodních salonech a kuřárnách i při procházkách na promenádních palubách. Bezdrátová telegrafie, umožňující vydání lodních novin, byla jedním ze zázraků nastupujícího 20. století. Při přednášce, proslovené v polovině roku 1911, Guglielmo Marconi, Giulielmo Marconi, muž, který měl oni největší zásluhy, pravil. Ti, kdo absolvují dlouhé cesty po moři, již nejsou odtrženi od ostatního světa. Obchodníci pokračují za přijatelné poplatky v korespondenci se svými kancelářemi v Evropě a v Americe, cestující si mohou vyměňovat společenské pozdrahy a vzkazy s přáteli na pevnině, na palubách velkých parníků mohou být denně vydávány noviny, informující o hlavních událostech dne. Hlavní dobrodiní radiotelegrafie však spočíná v tom, že umožňuje lodím, které se ocitly v potížích, spojit se s plavidly plujícími v blízkosti nebo s pobřežními stanicemi. Radio stanice Titanicu byla nejmodernější a nejvýkonnější, s výjimkou stanice Olympiku, jaká kdy byla na kterékoliv obchodní lodi instalována. Ve Vedné byl její dosah od 250 do 400 mil. A v noci až 2000 mil. Titaniku byl stanoven volací znak MGY. Radiotelegrafickou kabinu tvořili tři místnosti. V první byl instalován přijímač, operační stůl a kontrolní zařízení, ve druhé vysílačka, a třetí sloužila jako ložnice telegrafistů. Elektrickou energii dodával stanici generátor pohánění parným strojem. V případě nouze mohla užít generátor na naftu, umístěný na člunové palubě nebo baterii akumulátorů. O obsluhu radiostanice se starali dva muži: starší operátor Jack Phillips a mladší operátor Harold Bright. 25-letý Jack Phillips byl přes svoje mládí u svých nadřízených ve společnosti Marconi Marin dobře zapsán a byl považován za jednoho z jejich nejlepších a nejnanadněj, nejnanadnějších telegrafistů. Začínal na poštovním úřadě a v roce 1906 nastoupil do radiotelegrafického učiliště v Liverpoolu. S vynikajícím výsledkem složil závěrečné zkoušky a v následujících letech sloužil na celé řadě lodí. <coughs> Teutoniku, Luizitánii, Mauretánii, Kampánii, a nakonec na oceániku. V posledních třech letech obsluhoval silnou vysílačku, umístěnou na západoirském pobřeží. Svému povolání byl plně odán a když se dozvěděl o svém jmenování na Titanic, neskrýval radost. 22-letý Harold Bright začínal stejně jako Philips na poštovním telegrafickém úřadě i on prošel Liverpoolským Marconiho učilištěm a v létě roku 1911 začal sloužit na transatlantických parnicích a posledním z nich byla Kunárdova Lusitánia. Přechod na Titanic a spolupráci se zkušením Philipsem, se kterým navíc ještě výborně vycházel, Bright považoval za veliké štěstí. Oba telegrafisté si rozdělili služby tak, že Philips byl u aparatury od 8 hodin večer do 2 hodin po půlnoci, pak nastoupil Bright, který končil v 8 hodin ráno. Přes den sloužil do 2 hodin odpoledne. Philips po něm Philips, po něm Bright do 8 hodin večer, ale v rámci této obecné dohody se střížili tak, jak jim to nejlépe vyhovovalo. Důležitou součástí práce obou telegrafistů, zejména v noci, bylo přijímání zpráv. V přesně stanovenou dobu, kdy silný vysílač v Poldu na východoamerickém obřeží zahajoval hlavní zpravodajskou relaci, Philips, který mýval v tu dobu směnu, oznámil všem lodím a pobřežním stanicím, že přech, přechází na příjem zpráv a naladil přijímač na příslušnou vlnu. Zakrátko se ozvala stanice v Poldu, vysílající pro lodi, jejichž majitelé uzavřeli s Markonyho spravodajskou službou příslušnou dohodu. Operátor se sluchátky na uších rychle zapisoval série morzových znaků se stručnými informacemi o všech významných událostech celého světa. Zachycoval v průměru 18 slov za minutu a spravodajská relace z trvala asi půl hodiny. Když skončila, poslal záznam lodnímu hospodáři, který jej po kontole předal tiskaři a ráno již měli cestující v rukou čerstvé noviny. Po spravodajské relaci následoval dlouhý blok informací a vzkazů určených různým lodím plujícím ve vodách severního Atlantiku. Po většinou to byl signál jasný a srozumitelný, nicméně se při atmosférických poruchách stávalo, že radiotelegrafista nezachytil vše, co potřeboval a musel o chybějící části relace žádat jiné, poblíž plující lodi, které měly víc štěstí. Zbytek denní i noční doby radiostanice Titaniku přijímala a vysílala stovky různých zpráv a vzkazů. Podstatnou část z nich tvořily depeše soukromého charakteru odesílané cestujícími nebo jim adresované. Zkušený telegrafista dokázal rozeznat řadu svých kolegů na jiných lodích nebo na pobřežních stanicích podle osobitého rukopisu, kterým se vyznačovalo, vyznačovalo vysílání toho či onoho z nich. Mnozí se znali ze škol stejné společnosti a pravidelně si i na vzdálenost mnoha set mil popřávali dobrou noc a nebo dobré ráno a vyměňovali přátelské pozdravy. <kly> o nich dobách nebylo užívání radiostanic prakticky ničím omezováno. A tak se v kteroukoliv noční a denní hodinu nesly éterem desítky a stovky vzájemně se překrývajících signálů. Jestliže vysílající lodi dělilo jen pár mil, byly signály silné až ohlušující. Pokud v tu dobu některý z operátorů vysílal nebo přijímal důležitou zprávu, dával rušícím kolegům třeba i nerudným způsobem najevo svou nelibost. V roce 1912 již bezdrátová telegrafie úspěšně překonala dětské nemoce a vedle Marconiho existovalo i několik dalších velkých společností jako Telefunken, Lee Forest a United Wireless. Všechny vyráběly a instalovali vlastní telekomunikační zařízení, což vedlo k ostrému konkurenčnímu boji. Například Markonyho zaměstnancům bylo zakázáno komunikovat s loďmi vybavenými jiným systémem s výjimkou případů, kdy se plavidlo ocitlo v nouzi. Tedy nejenže společnosti navzájem nespolupracovaly, ale mnohdy se k sobě chovali vysloveně nepřátelsky, což se odráželo i ve vztazích mezi jejich telegrafisty. Případy úmyslného rušení vysílání byly zcela běžné a jazyk, kterým se v éteru častovali, byl toho nejhrubšího zrna. <coughs> Situaci vystěhovalo tehdejší Erčení. Nikdo nemůže být radiotelegrafistou a zůstat přitom křesťanem. Služební postavení lodních radiotelegrafistů bylo zvláštní. Nepatřili k lodním důstojníkům, odlišovali se od nich i uniformou. Například Phillips a Bright nosili uniformu příslušníků Marconiho námořní služby a vyplácela je příslušná radiotelegrafická společnost. S posádkou a s důstojníky, zejména na velkých osobních parnicích, se nějak blíž nestýkali. Mnohdy je ani všechny neznali. Jejich světem byla radiotelegrafická kabina, kterou jen zřídka kdy opouštěli. Náročná a vyčerpávající služba jim nedovolovala příliš se rozptylovat. Často měli tolik práce, že jen tak tak stihli v lodní jídelně oběd nebo večeři. A to vše za velmi skrovný plat. Například měsíčním zdám mladšího telegrafisten Titaniku vypláceného Marconiho společností činila čtyři anglické libry. V prvních desetiletích 20. století mohli tedy vykonávat funkce radiotelegrafistů na zaoceánských parnících jen skuteční nadšenci, kteří zcela propadli fascinujícímu kouzlu světa elektromagnetických vln. Kapitola čtvrtá. Poslední den. Nedělní ráno 14. dubna slibovalo další z řady příjemných dnů provázejících panenskou plavdu, plavbu obřího parníku. Krátce po snídaní se kapitán doprovázený vrchním důstojníkem, hospodářem, vrchním strojníkem, vrchním stevardem a starším lékařem vydal na inspekci. Tato významná událost, kdy kapitán a šéfové jednotlivých oddělení procházeli oblečení ve slavnostních uniformách celou lodí od přídě k zádi a od nejvyšší paluby po nejnižší, se odehrávala na transatlantských tra parnicích každou neděli. Poté v 11 hodin se ti cestující, kteří měli zájem, Schromáždili v jídelně první třídy k bohoslužbě. Vést bohoslužbu bylo výsadou kapitán. Svým klidným, rozvážným hlasem četl J. E. J. Smith modlitby a za doprovodu lodního orchestru zazněl zpěv náboženských pí. Jakmile bohoslužby skončily, Stevardi i hned začali jídelnu připravovat k podávání oběda. Uprostřed prostorného a prosvětleného sálu stál kapitánů stůl. Smith rád obědval a večeřel mezi cestujícím. Pozvání k jeho stolu pak bylo podstou, kterou si vážili i muži a ženy těch nejzvučnějších jmen. Mnoho se jich vystřídalo u Smithova stolu na všech velkých parnicích White Star Line, kterým velel a nejinak tomu bylo i na Titaniku. Jeho popularita byla obrovská. A rejdařství také dokázalo náležitě využít. Bělovlasý kapitán v parádní uniformě se čtyřmi zlatými pruhy na každém rukávu, milovník dobrých doutníků a veselé zábavy, spolu vytvářel atmosféru pohody a bezpečí, za kterou bohatí američané i Evropané platili horentní sumy. A kapitán Smith svoji společenskou úlohu plnil dokonale. Neméně vyhledávaný byl i stůl hospodáře Hugha McElroye. Tento muž mohutného zrůstu se svými dvěma pomocníky, odpovědný za účty, administrativu a hladký chod hospodářského oddělení lodi, čítajícího několik set lidí, se obdobně jako kapitán Smith již připravoval na penzi a panenská plavba Titanicu měla být jedna z jeho posledních. Jeho obliba u cestujících si téměř nezadala s popularitou kapitána Smise. Měl obdivuhodnou schopnost vlídným a humorným způsobem zvládat všechny nepříjemnosti a potíže. A objevil se nějaký spor nebo stížnost, jeho přirozený šarm dokázal uklidnit a přesvědčit i ty nejtvrdohlavější a nejne nejnesnášenlivější cestující. Díky těmto McElroyovým vlastnostem mnoho mužů a žen, pravidelně cestujících přes oceán, patřilo k jeho dobrým známým a dokonce ke svým cestám bolili loď, na kterých právě sloužil. Tak tomu bylo i na Olympiku a tady se měla pokračovat i na Titaniku. Svůj stůl měl i lodní lékař, doktor O. Laglin. Podobně jako McElroy, náležel Oula Glynn k veteránům White Star Line. Po studiích pracoval krátce jako praktický lékař v Jižním Irsku a poté nastoupil u White Star Line. V jejich službách strávil více než 40 let. Byl starším lodním lékařem společnosti. S McElroyem byli přátelé a společně sloužili na Oceániku, Baltiku, Adriatiku. Olympiku a nakonec i na Titanic. Když rejdařství vybíral nejlepšího z nejlepších pro první plavbu své nejnovější lodi, nemohl být na místo lodního lékaře jmenován nikdo jiný než doktor O'Lagley. Jeho pomocníkem byl na Titanicu další lékař irského původu doktor Simpson, Stee E. Simpson, syn významného belfatského specialisty. Pravidelným hostem u doktorova stolu býval Thomas Andrew. Lékaře pojilo s, s lodním konstruktérem dlouholeté přátelství. Oslovoval Andrew se křesním jménem. Plavili se spolu již mnohokrát a na mnoha lodích. Přestože jeden byl katolík a druhý protestant, a přestože jeden pocházel z Jižního Irska a druhý ze Severního. Obyvatelé těchto dvou částí ostrova se nikdy neměli příliš v lásce. Doktor O'Rowlin a Andrews se vždy rádi viděli a dlouhé hodiny si měli o čem povídat. I v neděli 14. dubna se udrželo již několik dnů panující dobré počasí. <kly> Moře bylo stále klidné, válmírný vítr, bylo jasno a viditelnost skvělá. Po obědě se na velké tabuli u hospodářovy kanceláře objevila čerstvá informace oznamující jakou vzdálenost Titanic urazil za posledních 24 hodiny. Stále se zvyšovala. Od poledne 11. dubna do poledne 12. dubna to bylo 386 mil, do poledne 13. dubna 519 mil. A dopoledne 14. dubna 546 mil. I když 519 mil dosažených druhého dne poté, co loď plula do vod oceánu, byla pro generálního ředitele J. Bruce Ismaje i kapitána Smise jistým zklamáním. Celkově byli spokojeni. A kapitán se vyjádřil, že pokud bude pokračovat příznivé počasí, Titanic dosáhne na panenskou plavbu rekordního času. Již při zastávce Queenstownu si Ismaj zavolal vrchního strojníka Josefa Bella, nechal se informovat o zásobách uhlí a doporučil, aby 15. nebo 16. pokud příznivé počasí vydrží, loď už plula plnou rychlost. Později při vyšetřování Ismaj prohlásil něco jiného. Údajně bylo vyřekl, že Titanic stejně nemůže dosáhnout New Yorku v úterý a proto je zbytečně jej hnát. Nebyla to pravda. Do New Yorku doplují ve v pět hodin ráno. Obdobně se vyjádřil u nedělního oběda v druhé třídy i hospodářů v pomocník R.L. Baker. Barker <kly> řekl, že na místo předpokládaného příjezdu do New Yorku v úterý večer připulí ve středu ráno a dodal. Tuto cestu loď neženou a nemají v úmyslu dosáhnout vysoké rychlosti. Nepředpokládám, že uděláme víc než 546 mil a to není špatný denní průměr při první plavbě. Přesto se v neděli ráno rozhořeli ohně pod dalšími kotly. Stroje se zabíhaly bez komplikací a Ismaj se smyslem mohli být přesvědčeni, že Titanic dosáhne lepších výsledků než před rokem při své první plavbě jeho sesterská loď Olympic. Během dne už plul rychlostí kolem 21 uzlů a mnoha zkušeným cestujícím neuniklo, že se rychlost stále zvyšuje. Převládalo přesvědčení, že Titanic přece jen zakotví v New přístavu ještě v úterý večer. Když cestující první třídy, plukovník Archibald Gracie ve svých vzpomínkách hovoří o neděli 14. dubna uvádí. A bylo nám řečeno, že v příštích 24 hodinách bude dosaženo ještě lepšího výsledku než 546 mil z předchozího dne. Gracie se bohužel nezmiňuje, kdo jej a jeho společnost takto informoval, ale určitě to musel být někdo s dostatečným přehledem a autoritou. Ve světl těchto skutečností je přesvědčivost Ismajova tvrzení, že nehodlal Titanic Henát značně pochybná, stejně jako slova hospodářova pomocníka Barkera. Nedělní odpoledne probíhalo ve stejné pohodě, jakou se vyznačovaly i všechny předchozí dny plavby. K jedné změně však přece jen došlo. Znatelně se ochladilo. A jak se blížil večer, rtuť na teploměru dál klesala. Slunce stále bylo, sice stále bylo úplně jasno a téměř bezvětší, ale rychlý pohyb lodi vytvářel umělý, nepříjemně studící vítr, před kterým se pár cestujících, které ještě bylo možno zahlédnout na otevřených palubách chránilo teplými plášti. Ostatní dali přednost příjemnějšímu prostředí v uzavřených prostorách, včetně krytých promenách. Plukovník Gracie strávil několik hodin v rozhovoru s manželi Izidorem a Irou Strausovým. Straus vyprávěl o svém vládí v Bavorsku o tom, jak v roce 1854 přijel s matkou a se sourozenci za otcem do americké Georgie, která se stala jejich novým domovem a i o tom, jak krok za krokem stoupal po žebříčku úspěchu ve světě obchodu a financí a jak založil a přivezl k rozmachu síť obchodních domů. Hovořil i o své politické činnosti a o přátelství s prezidentem Clevelandem, jehož byl poradcem a kterému významně pomohl ke znovuzvolení. Obrovský majetek umožňoval oběma manželům trávit zbytek života v bestarostné pohodě a hodně cestovat. Tuto zimu pobývali v Kap Martenu na Riviéře. Strauzovi pověděli plukovníkovi i to, že dopoledne odeslali bezdrátovým telegrafem pozdravy synovi a snaše právě se plavícím do Evropy na parníku Amerika a krátce před šestou jim poslíček z radiotelegrafické kabiny přinesl odpověď, která jim oběma způsobila velkou radost. Mladý učitel londýnské školy Lawrence Beasley trávil část odpoledne ve společnosti anglikánského duchovníka, duchovního Ensta C. Cartera a jeho ženy. Carter byl absolventem Oxfordské univerzity a Beasley Cambridge. -ké. Dlouze proto hovořili o přednostech i zvláštnostech těchto dvou proslavených škol. Pak se bísly uchýlili do lední knihovny, která vzhledem k chladnému počasí na polově byla ten den hojně navštívena. Ještě po letech dokázal Bísli popsat každý detail vybavení této krásně zařízené místnosti. Všude byly rozestaveny pohodlné lenošky a křesla, jednu stěnu pokrývala zasklená mahagonová knihovna, ze které Stewart půjčoval knihy podle výběru zájemců, u ostatních stěn stály malé psací stolky. Na jedné z uzavřených promenád si hráli děti. Naplněná byla i pařížská kavárna a salóny. V hale poblíž hlavního schodiště hrála menší společnost, včetně René Harrisové pokr. Když odcházela před večeří do své kabiny převléci se, uklouzla na schodech a následoval nešťastný pád, při kterém si zlomila ruku. Doktor O'Laglin zranění ošetřil, ruku dal do sádry a i přes značnou bolest, kterou určitě musela snášet, trvala paní Harrisová na tom, že se jako obvykle účastní s manželem večeře v jídelně první tříd. V sedm hodin večer dávali manželé Vídenerovi ve francouzském restaurantu večeři na počest kapitána Smise. Hosty byli kromě kapitána jejich syn Harry, manželé Tajerovi, milionář William Carter se ženou a vojenský pobočník prezidenta Tafta, major Archibald Butt. Večeře probíhala v uvolněné atmosféře všichni vyjadřovali spokojenost nad dosavadním průběhem plavby a kapitán s potěšením vyslechl řadu blahopřání. Když večeře skončila a dámy se vzdálili, pánové, včetně kapitána Smise, se usadili se zapálenými doutníky v hlubokých křeslech. Až kolem deváté hodiny se kapitán omluvil a odešel na můstek. <těk> v restauraci... <těk> V restauraci večeřili i manželé Astorovi, Lord a Lady Duff Gordonovi a Bruce Ismay s doktorem Oulaglinem. Generální ředitel White Star Line a prezident Morganova rajdarského trustu byl spokojen. Titanic, stejně jako Olympic, splnil očekávání. Slova uznání, kterými nešetřili ani nejnáročnější cestující, tohoto hrdého a nepřístupného muže Těšila. Vše nasvědčovalo tomu, že postavením dvou nových superparníků si White Star Line pod jeho vedením definitivně vybojovala přední místo v transatlantské osobní přepravě. Titanic výrazně překonal úspěch Olympiku. A když se Ismay rozvédl kolem sebe, mohl s uspokojením konstatovat, že ještě nikdy a na žádné lodi, se nepravila tak vybraná a tak skvělá společnost. A to byl teprve začát. Pohoda vládla i v první jídelně první třídy. U jednoho stolu se schromáždila větší společnost amerických a kanadských obchodníků, kteří se vraceli z jednání v Evropě. Vedle hýřila dobrou náladou Margaret Molly Brownová i americký malíř Francis Mildt, a čelný představitel Njurské smetánky a přítel plukovníka Garcího Bon Vivant James Clinch Smith. Nedaleko v klidu a sami dva večeřeli manželé Strau Strausovi a u dalšího stolu seděl tentokrát opuštěný dědic železničního impéria Jack Tyer. Jeho rodiče trávili tento večer ve francouzském restaurantu s Po večeři Zatímco většina žen se odebrala do kajut, řada mužů cestujících první třídou pokračovala v zábavě v prostorném kuřáckém salonu na palubě A, kde vyhrával lodní orchestr. U malých stolků, kolem kterých byly rozestavěny palmy, se při kávě a sklenkách whisky usadili menší i početnější skupinky. Protože tentokrát vrchní stevard netrval na dodržení tradičního pravidla společnosti White Star Line, zakazujícího na jejich rodích o nedělích karetní hry, u několika stolků se hrál breč. Byl zde přítomen i plukovník Archibald Gracie, který měl živý rozhovor s kanadským železničním magnátem Charlesem Hayesem, vracejícím se z Evropy, kde sbíral zkušenosti, které hodlal uplatnit v hotelích stavěných podle železničních tratí jeho společností. Hovořili i o obrovském rozmachu lodního stavitelství v posledních letech a hej spravil White Star Line, Cunard a Hamburg America Line nyní bojují o získání primátu v co nejluxusnějším vybavení svých lodí ale brzy přijde den, kdy výsledkem bude největší a nejděsivější ze všech katastrof. Multimilionář netušil, jak neblahé proroctví vyslovil, jak brzy se jeho předpověď doslova a do splní a on sám bude jednou z mnoha set obětí této katastrof. Brzy poté se plukovník Gracie odebral na lože a požádal Stevarda, aby jej probudil časně ráno, protože měl dohodnutou partii tenisu a chtěl si ještě před snídaní taky zaplavat v bazén. Stále ještě bylo veselo. A v prostorách druhé a zejména třetí třídy odevšad se ozývala hudba a zpěv. Mladí lidé tančili, jen málo kdo si v tuto chvíli připouštěl nějaké starost. Těch bude pro většinu z nich víc než dost, až zakrátko vystoupí na půdu neznámého kontinentu. Teprve před 11. hodinou se salony, restaurace a kuřárny začaly vyprazňovat. Orchestr se rozloučil výběrem melodií z Offenbachovy opery Hoffmanovy povídky a v kuřáckém salonu první třídy na palubě A zůstalo jen několik mladých vrtivětrvalců, včetně Haiga Wolnera syna prominentního anglického sochaře a poručíka švédského námořnictva Björnströma Stefansona, který byl na cestě do Washingtonu, kam byl jmenován do funkce námořního přidělence švédského vysanectví. Zenem k náhlému ochlazení řada cestujících před ulehnutím zapnula ve svých kabinách elektrické radiátory. Teplota sice silně poklesla, ale jinak byla mimořádně krásná noc. Mladý Jack Tyler vyšel ještě na chvíli na opuštěnou člunovou palubu, oblečen v teplém kabátě a byl nadšen. Později vzpomínal: Byla to jasná noc plná hvězd. Měsíc nesvítil, ale nikdy jsem neviděl hvězdy zářit jasněji. <kly> Zdálo se, že přímo vystupují z oblohy, jiskřili jako démanty. Byla to noc které člověk cítí, radost nad tím, že žije.